Ahoj, my jsme Tomáš a Marek ze Švihej a u nás se točí všechno okolo švihadla. Ahoj, já jsem Jakub a založil jsem spolek Srdce na pravém místě. Společně jsme se rozhodli uspořádat lednovou švihadlovou výzvu. Chceme pomoci dvěma zdravotně znevýhodněným holčičkám. U Arianky se objevily zdravotní komplikace už u porodu a Pavlínka má vzácný genetický syndrom. Chceme pro malé holčičky vybrat 1 milion korun a společně zaskákat 100 milionů přeskoků přes švihadlo. Vážně tolik? Ano, tolik. A přesně proto bychom potřebovali i pomoc od tebe. Nakopneš tak novej rok ve velkém stylu, ale taky uděláš něco pro své zdraví, kondici a motivaci. V předchozích dvou ročnících se nám podařilo zapojit více než 3000 šviháků a pomohli jsme rodině od Adélky zrekonstruovat bezbariérový byt a malému Dominičkovi pořídit nový automobil. Pokud se nám výzva podaří, dokážeme tím výrazně zvýšit kvalitu života rodině Pavlinky a rodině Arianky. A jak vlastně výzva probíhá? Můžeš skákat sám, nebo si můžeš založit tým maximálně o 5 lidech. Můžeš skákat kdykoliv, ale důležité je, aby si zapisoval přeskoky na web akcesrdce.cz. A jestli nevíš, jak počítat přeskoky, nemusíš se bát, protože ti to ukážeme v jiném videu. A ještě tě může navíc motivovat i soutěžní přehled celkových přeskoků. Na našich sociálních sítích pak najdeš pravidelné výzvy a tréninky, které tě donutí makat. Můžeš ale do toho skočit i na vlastní pěst, nemusíš se ničím řídit a jen švihat. A jak se zapojím do lednové výzvy? Zaplatíš minimální startovné 199 Kč na platformě Donio.cz. Můžeš přispět klidně i více, všechno jde holčičkám. A jakmile přispěješ, tak ti přijde potvrzovací mail, kde obdržíš i informace, jak se zaregistrovat na webu akcesrdce.cz. Těšíme se na tebe.